Ahoj, vážení přátelé, vítejte u 45. pokračování ze hry Peewee. To je zase Peewee County Farming Simulator. Já tady aktuálně se nacházím v cukrovaru, v Domino Sugar, protože máme furt noc a déšť, takže nemůžu mlátit tu cukrovou třtinu, ale to nevadí. Máme už první výdobytky našeho cukru, s kterým by se dalo teda pracovat. Takže v 6:45 ráno já bych chtěl zahájit produkci už té neřádové whisky. To je tak nějak můj cíl. Uvidíme, kolik nám to hodí. Každopádně jsem objevil ještě nějaké věci, které nám to tady... No, takhle, zkusíme 12 paletek tohodle. Tak. To si hned odvezu. Ale ještě jsem zjistil, že nám to tady háže nějaké věci. Pojďme se na to podívat. Háže nám to tady. Tady nám to háže. Tady jsem viděl tamhle, nevím, ale něco tu je. Nevím, kde to má pivíčko a kde bych si to mohl vzít, ale... Je to nějaká... Co to je, proboha? Nedá se k tomu přijít, že bych se podíval na ten nápis. Takhle, tak. Red Star, yes. No to nevím, člověče, to buď... No to nevím, co je. No a ještě jsem objevil další věc. Támhle, a támhle to ještě háže nějaký kanistry, něčeho, nějaký plast, nějakou chemickou, nějaký brikul. Nevím, co to je. To je ta melasa, nebo jak se to jmenuje. Melasa to nebude, ale molasses. No, molasses to bych si musel přijet, ale můžu si vzít jakoby 7 paletek. Odlehčit tomu. Jo, tady. Aha, jako určitě to bude asi nějaký produkt, který samozřejmě využijeme jinde. Ale zajímavý. No a to je asi všechno. Jinak co se týče stavu, tak máme tak nějak optimálně dáno. Hele, už přestalo pršet. Yes! Akorát na začátek videa. Perfecto uno, mamma mia. Ještě prší, ale zvukový efekt nemáme. Když se koukneme na zásoby a nastaví, tak tam si myslím, že jsme bezpečně na tom. Tady je sugar, máme ten sugar crane a sugar bean, je to 12-16%. Běželo to celou noc, myslím si, že to není zas tak špatný počin a neřádová whisky už se blíží. Já mám ještě tamhle opodál kamion za vrátnicí. Na doplnění ještě ty, co jsme sklidili z toho pole, ty cukrový třtiny, řepy, třtiny řepy. Aj! Takže bych chtěl, takhle jdeme ještě na ten, aha, počkej, to jsou nějaký jiný palety, než jsme zvyklí, F1. Jo, počkej, já mám long palet, no tak to je jasný. Tak těma to nepůjde bezpečně. To jsou medium, klasiky, ne? Já. Tak. Tím pádem mám nějaký cukr, ještě bych mohl teda si klidně vzít jednu. Ten si myslím, že využijeme asi ve více fabrikách, nejenom na whisky. Takže to je, počkej, já takhle ještě stovnu. Tak. Perfekto mio. To mi stačí. To máme odlehčeno, takže to je priorita, aby whisky běžela. Takže tam to musíme zavíst okamžitě a střelbitě. Aby jsme si to ještě v průběhu epizody a dneška mohli ukázat, jak vypadá taková whisky a vůbec za kolik by se třeba prodávala. Já si myslím, že na prodej úplně celého návěsu asi nedojde, ale minimálně... Hej! Počkej, já musím zaplatit, co? Ne. Já nic platit nebudu, já jdu tudy. Já vám dám clo. Tak a tady jsem si ještě nechal, jinak továrna, všechno jsem tam koukal, tam 65% elektřiny. Takže nevím, jestli to nežere, nebo je jakým způsobem, ale továrna od té doby, co jsme ji zásobovali spolu na video, v té, nevím, 40. epizodě plus minus, tak od té doby jsem tam nemusel chodit, takže další bonus pro mě. Tady to zavezeme. A pak bych se chtěl věnovat dostavbě taky těm sadům, co jsme dělali nedávno, tam ten sklad už měl by hotový zavést, ještě ten most severní, takový ty dodělky, to bych dneska chtěl tak nějak volně. Něco se dělalo večer, nějaký ty zase dva návěsy se prodali toho Volva, jo, tam si musím ten clean fill u toho zlata taky odvíst, tam jsem na to vzal Volvo, protože tam mě to docela vadilo, tam se to furt plnilo, já jsem to tím malinkým nemohl odvážet. Nepraktické, takže jsem to tady, sugar to nechcu, tady, ne, taky nechcu. Kde to bylo? Jo, to bylo vlastně na druhé straně, ha? Javor. Tak, cukrová řepa. To nezdá, no to ubejvá, ale jako její dost, jo, já tam se samozřejmě zasadím opět klasický, to je jasný, ale... Tak, šup, dolů,
No, mezi tím, na to koukat nemusíme. Mezi tím já teda vyrazím s tím cukrem, to je priorita, jo. Tady jsem ten cream filter, to je to, o čem jsem mluvil. Tohle potřebujeme vysypat dolů, ale tady nám to běží nádherně. Zlata už máme v dodávce, taky nějaký ten kousíček, já to takhle odevřu, aby jsme měli přehled. Jsem to trošku naplnil a já už tady helpo, dívej se, tady už je, tady pár skleniček už tady je, něco by to bylo, ještě něco jeme a pak bychom to mohli třeba příští epizodu odvíct do Fort Knoxu, tam by se nám z toho taky mohli dělat palety. Takže to je tohle sto, ale to nechtěl jsem tady, jo, tady. Tak, přesuneme se teda k výrobně whisky. Já už jsem si tam mezi tím právě dovezl ty věci ostatní, jako barely, kukuřici už jsme tam dováželi spolu, posledně tamhle palety na ten, no vůbec palety musíme do těch sadů, je toho velá. No a teď když zavezu cukr, což je finální produkt, vodu jsem tam taky docpal, tak bychom měli začít vyrábět náš první. Já to mám takhle hezky, hezky rovně, ať to vypadá, ať to lícuje, bezvadný. Bez nápovědy to nedám prý, tak jo, dobrý, unload. Ne. Ta? To je plný? Ne, dneska, že budu se jeden cukrý prodat někam. Výtečně, zkoukneme situaci, kukuřice všechno nabitý, koukneme na pívíčko, hele, všechno máme, water, sugar, takže už jenom produkce whisky. Tak, na to si s radostí počkáme, aspoň já teda. A teď potřebuju teda dělat prioritně, zavážet palety do sadů, to teda hoří taky, to přemýšlím, bych si dal ten trojkový návěs, ale zase na druhou stranu, jaj, brzda, pardon sousede, jeď, praskaj, není čas. Tam nevím, jestli jako bych se mi s tím dobře manipulovalo, no. Ono vzhledem tomu, že těch palet tam tolik není, ale já tam nechci úplně vozit kontejnery. Tak asi bude stačit možná tenhle jeden a hlavně ty sady vzadu nejsou ještě úplně, no i když počkej, brzda. Vystydni, já se taky chci totiž podívat, jestli já vůbec mám ten, no to je jasný, že mi tady něco chybí v tom skladu. Jaj, to jsem nepodchytil, nevadí. A co to je konkrétně? Konkrét, jinak všechno bychom měli, konkrét a hřebíky. No. Konkrét a hřebíky, no tak to sem teda ještě dovezeme. Protože tohle už musí teda být postavený jako 90%, to už je hamba. To už bych potřeboval, aby bylo opravdu hotový. Tam potřebujeme nutně zavážet produkty, nutně. A palety do sadů. To tam nemůžu, plodí se. Jo, stromy plodí, ale já nemám kam to prostě naprat, no. Ještě jsem to nedoplňoval úplně všechno, abych to teď tady absolutně nestíhal. Já se musím trošku víc těch pověnovat těm sadům. Že tady už některé ty věci mi nejdou do těch skladů, jak se to nemá dostávat na ty palety, tak pak v tom máme tady úplný brikule. Aprikot, tamhle třeba konkrétně, no tady. Jaj. A tam nemám fertilizer, jo, tady už máme zase tohle, já to nemám prostě kam dát, protože nemám palety. Tady se mi jich teprve pár udělalo. A to je málo, my potřebujeme daleko víc. Tady bych mohl už začít možná mlátit dnes tou sestavu, jak jsem si připravil. Nevadí, uvidíme. Připravený to máme. Ono to chce asi to, no počkat, až se, ale to nevadí, to vůbec nevadí. Pory tady to učí vždycky. Tak toto, že bych si vzal ty palety nakonec. Ale tolik já palet tam nebudu mít a ze skladu já to prostě brát, to nemá smysl. Ten clean uklídit a tady teda s tím zajet pro palety. A dá dohromady ty sady, takže ještě cement jsme říkali a hřebíky. Ale tam by to taky mělo být přeplněný, co se týče cementárny, ocelárny. Jdem se na to podívat. 10%, tak 4 palety, víc nemá smysl, ne? Jo, jaj, prr. Ne, učko. Což to si myslím, že... Zase nechci tam úplně utopit kvůli 10%, ale tady to bude hodně věcí asi plný, no jo, konkrét ten už je úplně na max. Takže já si přidám 5 palet pro jistotu. Mám. Tak dáme si ledu pro hřebíky. A jsem taky chtěl udělat tu úpravu terénu, na to bych se taky vrhnul, jestli to ještě
budu stíhat, dneska už asi taky ne. Ale tady ještě potřebuji hřebíky, to teda tam urgentně musím jít zavést. Doufám, že už to bude pak tím pádem dostavený. A brzda. Turn off, ne turn on, a hřebíku si dáme taky 4, tam taky byla 0, tak 5, ty hřebíky si nepotřebujeme. No je to všechno plný, já to musím odvíst, no. Kdy nejradši stopnul čas, ale to nejde, takže dáme 5, jako jsme měli tam. Šup. No a hlavně dojezd pro palety. To asi fakt tím trojkovým, no já bych tam, sakra, nemám jich tolik. Já tam ve finále budu muset dovíst ten kontejner, já už to vidím. Tak, tady to tam dovezem, ať to tam zatlučou do střechy. Tak, pochlup se, snad jsem to vypočítal dobře. Se svými znalostmi. Této mapy. Já už tam musím nutně vykládat to zboží, ale nutně. Tak, ukáž, jak to vypadá, konkrýha 25% a nejlo 20, no. Teď tam všeho 10, 22, 10, 10, tam není nic, co by už to mělo zkazit, tam už by to opravdu... Tak, tohle by teda už... Teď ty palety a ještě furt jsem nedokončil ten most tam nahoře. Zkusíme vyjet tady s tou sofistikovanou cestičkou, co jsem si tady hezky udělal. Mají všichni na té hlavní silnici radost, z toho určitě. No, ale taky bude chtít cestí stroj a začít tam tu kukuřici, teda tu kukuřici, no taky bych ji potřeboval, ale cukrou řepu ještě, pro jistotku, jednu sezonku ještě pro jistotku. Začneme hned tady od začátku, ale tady si myslím, že jsem to tak nějak ještě jako podchytil a tady by to mělo být celkem v pohodě. A herbicidy, ale to vlastně musím se tady podívat, jo, palety, ale 95%, takže tady je to fajn. Tady je to dobré, tamhle si myslím, že by to mělo být obdobný. Tam jsem to tak nějak řešil, tady jsme v pohodě, ale tady v to, a no, tady. Tady začne mít problém s cestou. Krásná cesta, no krásná, ale je praktická. Jaj. Tak a tady už roboti mají problém a tady si myslím, že už to začíná, já to zkontroluji. Myslím si, že jsem se trefil. Sherry, ale palety 40% šup. Jsem vyložil předčasně trošku, ale nevadí. Co to vezme těch palet, to je šílený, tě. No tak mělo by to být hned o trošku lepší. A když se zaměříme na tamhleto, potočíme se, nekousneme se tady takhle špatně. Bourej to všechno tady, kvůli 4 paletám. Tak, tady taky nebylo mnoho, ale kouknu na to. Palety 12%, no. No, lepší než nic, ale chce to ještě zavést. A tady jsem nezavést ještě nic, takže tady to ještě neroste, tady není ještě potřeba nic dávat. Ale je to dřina a ty palety tady musí být, protože pak ty roboti, ono se to plní a pak to dělá brikule. Pak se to láme, no však jsme to viděli. A teď by to mělo být podle mě už celkem v pohodě. Ještě bych teda možná dojel pro jedny. To si myslím, že by se klidně oplatilo. Mezitím bych ještě pak nastartoval secí stroj. Začal bych nebo to bych mohl udělat ještě rovnou hned, ať ten pracovník to zatím dělá. Secí stroj. A pak to všechno musíme naházet do skladu. Veškerou tu produkci ovocnou. A pak to budeme míchat s tou whisky, budeme ovocnou whisky, ale to bude pecka. To bude pecka a potřebuju, moment. Benzín nepotřebuju, naftu taky ne. Secí stroj, tak, ale tady zase nemám traktor poblíž, jo, mám tamhle. Že bysme teda... No asi jo, nic jiného nezbývá. Hop, přes plot, skočila. Tak, já to budu muset zkultivovat. Budu to muset asi co? Oradné, to jsme dělali minulý rok, vápnit, hnojit, to bych mohl, mám svoje, ale minimálně kultivace, přece jenom nehrajeme úplně na nějaký, já potřebuji, aby nějaká byla,
Není na to čas, takže myslím si, že kdybych to jenom skultivoval, pak maximálně pohnojil, tak bych to nemusel úplně ve výsledku pohnojit a pokazit. Cukrová řepa se myslím dělala s tímhle s tím, ne? Okay. Já si to ještě vyzkoušám. Jo, cukrová řepa, hnojivo. Super, tak to já tady nechám. To je připraveno, takže to jenom skultivujeme. Zasadíme, ať máme do domino sugar. Až přestane u ty kapky, tak ještě bych chtěl začít sklízet tu cukrovou třtinu. Aby jsme taky měli zásoby. Jinak se nebojím, má zásob máme celkem dost. No, ještě diesel do Stone Crusheru, taky by to chtělo odvíct. To jsou všechno věci, které můžu dělat v offlineu, ale může se stát, že se v prostřihu objeví i zde. Nic, praskáme. Tak, tady je to vyřešený. Tady bychom teda mohli mít zase připravit na další tu. Mezitím, co on to tady bude, tady to furt ještě mě nenechá, tady. Tady to hlučí, ale vypadá to hezky. No, tohle tu nechám, tady jsme prodávali dřevo ještě jaký potřebuji longboardy víc. Ale tohle bychom si jaký mohli volvem ještě odvíst ten clean field, či jak se to nazývá. A vejdu se tady, já jsem si sem tak hezky couvnu. Nevadí. No, asi vadí. Tak počkej, rovně. Říkám rovně. Jedeme tam nahoru do té naší construction kancelář se podívat. Tam jsme jaký se nebyli dlouho podívat. To mi to hezky rozmělnilo. Když už tam budu, tak to Volvo asi umiju, abyste neřekli. To vypadá fakt divně s tím návěsem. Má být taky žlutý původně, kdybyste hledali barvu originální. Stačí se škrabat nánosí bahna a jste v obraze. Tak kolem pily. Musím vyhodit longboardy, nedělám přesto, aby dělat pila. Nebylo by tím, že tam nejsou logy. No pravda, je tam 6%, takže v podstatě tam nejsou, ale nějaký tam jsou, nedělá, protože jsou plno. Plno bordy nejsou vyvezený. A už po třetí asi jedu kolem toho Stone Crusheru, přemýšlím, že bych tam ty kameny hodil, ale myslím si, je tam diesel, není asi co, jo, je tam diesel, člověče, tak to je super. Tak to je super. Tady ten Lester a ten jsme vykáceli řádně. Neřád to vykácel řádně tady. Tak rovinka. Tam se taky dostaneme skoro. A já se jdu no ono se tu dálky dá vlastně jec. Já jsem vám tenhle styl ukázal, takže. Proto jsem tudy vlastně jel. Ale teď do ty construction kanceláře tohle ty vést. A to máme taky pěkný, mám tam už postavenou pumpu, ale ještě jsem ji nebyl schopen doplnit. Tak, zatáčky vlaku je křivé. Jsme tady. Dobrý den. Tak. Já to teda střihnu proti směru výjimečně. Nein. Tak, brzda. Pro diváky. Jedna lázeň a koupel. Děkujeme Volvu. Načí, nebudeme asi úplně cimprli, stejně to bude pracovat. No, to prokouklo. Je zajímavé, že tady to ten déšť, jo, tam už mám pumpu, všechno. Tady je to jako cool, tady se nám to povedlo, nicméně. Obsadíme to ještě a tady vedle by to taky chtěl něco udělat. Tady já takhle zajedu, vysypu to. A myslím si, že se to sype asi tady do tý... Clean fill. Tak, bombic auto, taky by nemusím, Volvo se pak přesune. Teď, další věc, co jsem říkal, ještě dojedu teda pro jedny palety. Prostřihem. Nemá smysl.
A začneme sklízet. Začneme sklízet roboťama. A zaváže to do skladu, který teda už těch 10% snad. Trošku posunu čas, abychom viděli zároveň tu whisky. A ještě musím ty longboardy vyhodit z pily, aby pila běžela. No a tak to by tak nějak mohlo být všechno na dnešní epizodu. Stručná, výstižná. V příští, nebo v dalších nejbližších dnech ještě bych plánoval určitě se podívat na ty výbušniny, zkusit se něco odstřelit. Aby jsme měli takový ty věci, co se tu dají dělat, a ty novinky bych chtěl všechny na to video zachycený a zaměřen. Takže bych se podíval na ty výbušiny, něco bych zkusil zase vydělat za kamerou, aby jsme se dostali třeba na ty 2-3 milionky, koupit zase nějaký pozemeček, ty výbušniny a uvidíme co dál, kam nás pak, budu se orientovat na tu pravou stranu, tam kde mám tu elektrárnu logicky, takže tam se asi nabízí, že jako další bychom mohli vyrábět to sklo, ale tam ten pozemek myslím stojí 6 milionů, a tak to je 10krát volvem se otočit, to jsme na 5, no tak to je krásná poklidná noc po šichti. Závoz druhé porce. Ne. Nezasekávaj se na video. Tak a teď by to mělo být v klidu. Hned si to zavezeme do brzda, tady je to je ono. Ne. Ale to je brzo. No, teď už by to snad mělo vyjít a být trošku lepší. Dobrož, tak teď teda ještě odstranit spily ty longboardy, aby běžela, a pak posunout trošku čas, třeba na ten polední, začít tu cukrou třtinu mlátit a zavážet tady sklady, dostat cisterna tady, zavážet ty sklady. No, to by šlo. Tak, šoupneme si tam long palety a jdeme, jenom to takhle vyprázdním, ať to běží. Šup. No to se s tím jedin bude trošku díl trvat, nebude to tak šup, ale bude to ve finále. Tak. Šup. Jo, loginy jsou, ale logy dodáme. Tak, tady to vyhodíme do skladu, nebo ne, zavezeme tady palety, protože palety se musí 100% dělat, tak já to teda trošku šoupnu. No chvíli, mohla by poprvý po 45 epizodách ta pila chvíli taky nejde, ať si kluci na pile odpočinou, pravdu mám, tohle ne. Okej, to znamená, že bych mohl ještě teoreticky to vybrat tady, trošku to popohnat a jdem se podívat, co bude dělat, jak vypadá neřádová whisky. Whisky neřádová. No už to přestal konečně, a tak já můžu i mlátit rovnou. Bombica. Zpomal to, zase nekvaltuj. Tady není kam chvátat v téhle té mapě, ale... Šup. To bychom se mohli dáme na barely, protože ono to přitom taky potřebujeme barely, budeme potřebovat, a jak budeme teď stáčet ty vína a mošty, tak si myslím, že barely budeme potřebovat víc a víc. Takže barely určitě... Barely určitě nepocenit, takže tam hned odvezeme tady tu část těch bordů. To znamená, tady by to celkem všechno běželo, na papír jsem se nedíval, ten zatím nepotřebujeme, tady to takhle jenom vyhodíme. Šup. Zetko. Tak, ono se to spadlo tamhle, to nevadí, hlavně ať tu máme nějaký bordy. Jako říkám, vždycky když bude hoře, tak já mám ještě tady sklady plný barelů, jak by smet, ale nerad bych úplně to používal. On se to možná plný, tady se totiž těch barelů tolik. Jo. Ta spotřeba těch bordů tady na ty plaňky není tak velká, no. Teda na plaňky. Na ty barely, to spíš na plaňky, tam je velká. A na ty palety taky, tam teda mizí ty bordy, to je teda dílo. No, tohle z toho vyhážu a dojedeme se podívat na visku. No tady to bude chtít asi taky, předpokládám, vyprázdnit už, tady už těch palet bude taky hodně. Koukneme na to, jak to vypadá. No, 40 to jde. To jde. Tak, s tím jdeme na visku, ale než, tak já ještě zkusím tady, když máme tak hezké počasí. Jo, tady jsem ještě ten štráfek neudělal. No to nevadí, to už si myslím, že si poradí tamhle. Kde je náš zaměstnanec? Já i tamhle vzadu se mihotá, glikotá. Zde mám ještě cukrovou řepu.
A nedodělaný jeden štráfek, to mi nevadí. Toto pak musíme teda vyčistit. Tady jsem si neříkal, že bude průběžně nějak kontejner, aby tam furt ten man to nějak odhazoval. Do toho návěsu velkýho. Super, tady. No, bezvadný. To jsem začal moc na kraji, ale to nevadí, snad se s tím poradí. Kolik se tam vejde? A dost, tady si myslím, že tady bychom mohli konečně to nevysypat každou chvilku. Taky bych to tady pak měl přistavit nějakým návěsem. Výtečně, tohle se taky dělá, takže to je super, tady to si pak odvezu. Log, boardy, tohle jsem udělal a teď vlastně jsem chtěl na tu whisky se podívat a tím bychom mohli dneska kulantně epizodu zavřít úplně luxusně. Takže se podíváme potom na cenu, to mě zajímá. To tak nějak tajně doufám, že mi to zase pomůže v našem výdělku, ne že bych si neporadil krsty doly a všechno, ale tak přece jenom každý vývoz a každý peníze navíc určitě dobrý. Koržem v potaz, že budeme kupovat pozemky zase za 7, 6, 5, 4 miliardy, miliony. Podobné sumy, cifry. A jsou zvědavý, kolik se nám za ty dvě, tři, kolik jsme tam odvezli, 7 ráno, kolik se nám za ty 2-3 hodinky urodilo whisky. A jak vůbec bude vypadat, počkej, jak to tady je, už je to, počkej, hledá se Wanted, to víš. Popcorn z toho, Marvin Sluton. Whisky 0 ještě, jo. Jaj, to je takhle pomalý, tak ještě zkusíme pohnat. Asi trvá, než uzraje, než se tohle je, škovo, či to bude doba. Whisky žádná. Žádná whisky ještě. Žádná neřádou whisky. Whisky tady ze srandy. A se ji nemusí plnit. Nula. Nula, pořád nula. Vypnu to. Spustit, ne? Jaj. Ono to nebylo aktivní, no jsem... No to samý ta pila, tam jo, tam vlastně chybí logy. Tak ono to nebylo aktivní, no tak to mě po... To mě polej studenou vodou, to jsem nezažil. 500 litrů za hodinu, no. My počkáme hodinu. Pořád nic. To už je hodina. Už si troufnu říct, že jsou dvě. Nic stále. Ah. A to není ani paleta. No tak se to prostě nedozvíme dneska. To nevadí, každý. Oh, ale tady jsou, jo, tady je to. To jsem chtěl vidět, aspoň takhle, jak to vypadá. Jo, ale je to takhle úplně jasný. V bednách. Popcorn, whisky. No takhle, když se podíváme na cenu. Když už teď vidím ten symbol, nebo jak by to zhruba tak mohlo vypadat. Popcorn, whisky, tak by nás mohla čekat celkem zábava a slušný výdělek a zarobení, ne? Ukaž popcorn, ale to tak může být tady v této oblasti. Tady bychom se takhle, já to asi nenajdu v té rychlosti. Popcorn, whisky. Mám taková ta flaštička. Podle té lahvinky bych si to mohl zapamatovat. Jemy. Káva. A hele. Boston, aha, Boston ležák. Ležák ne. Pepsi, vodka. Hele, whisky, ale. Ale to je whisky. Je to ona. No 14 to bylo hodně málo teda. 13,50. A to není ta. I když asi jo, protože já už tu není. To už jsou jiný. No je to možno, tak to by, no tak 14, tak to je, no to by nebyla zase taková rychta. No každopádně whisky bychom měli, tak kdybychom ji potom potřebovali na něco jiného použít nebo tak. Musíme končit, epizoda se zase natahuje a musíme se zase něco nechat na příště. Takže já si tady udělám věci v offlineu, mě známé a jasné. To znamená zasít cukrovou řepu, pokračovat ve stavbě Domino Sugar a šetřit na pozemek, který si příště koupíme a začít se stavbou dalších asi věcí a produkcí. Díky moc za váš drahocenný čas a přízeň a budu se těšit na další díl. Mějte se krásně a čau.